Než video začne, tak vás chtěl upozornit, že ve videu nebudou cenzurovány žádné vulgarizmy, protože si myslím, že to k hororovkám tak nějak patří. Děkuji. Ale tady na VR! Jo! Vůbec se na to netěšíme. Ale těší se na to, takže ne, no. Tu ne. Já ti tady nesu brýle a jdem na to ty hajzle. Já bych jenom řekl, jak to budeme mít. Dáme tam dneska tady máme Slavkové VR. Ano, když se chci mluvit trošku víc nahlas, po té mikrofony až teď. Kde? Já. Takže, dneska tady máme FNAFkové VR a speciální, a tam bude to, že před sebou máme Spin the Wheel a my si vylosujeme FNAFko, protože ve VR je FNAF 1 až 3, takže si vylosujeme FNAFko a pak vylosujeme, kdo z nás to půjde. Ano. Takže to bude velice srandovní, velmi se na to netěším. To bude cokoliv, jenom nesrandovní, vole. Ano, tak nějak to bude. Tak jdem točit! Jdeme točit. Že to, co dneska budeme hlavně, jak to není FNAF 3, ty vole, protože já FNAF 3, dobrý. Na jednička, ze startu, dobrý, asi jako, myslím, že dobrý. Asi ideál takový, teď můžeš ty vylosovat, kdo. Asi bych si to klidně zkusil, já upřímně, doufám, že se vylosuju, jo. Teď kdo bude hrát jako první? Zůstání dobré, hraje první. Ajajajajaj. Výborně. Ježiši Kriste, tak tohle ne. Nevím, kde to právě jsem. Jsem tady v nějaký jeskyni. Takže, měl bys tam mít takovej fotoaparát. Já ho vidím, já ho tu mám. Takže na něho dej takhle kurzorem. Musíš tam mít takovou tečku na něm. A zmáčkni. A měl by ti něco vyjet nahoru. Nestalo se vůbec nic. To je skvělý. A few moments later. Výborně, a teď nahráváš. Ale třeba mám dělat jako synchronizaci zvuku. Synchronizaci zvuku. Dobrá, synchronizace zvuku. Jo, počkej, tu. No, tak na něho zmáčkni. Já ho nechci. To je tvůj problém. Ne, už se ti něco načítá. Počkej si. To se posral. To si děláš, prdel. Nedělám. Ne, on za mě dívá. Jo, a za tebou je Foxy, když se podíváš. Ne, to nebudu dělat, to ses posral. To je to poslední, co bych třeba udělal. Já ho slyším za sebou. Ano, to je super. Demente jeden, vole. Kámo, já nechci. OK, takže, teďko zmáčkni nějakékoliv tlačítko. Myslím si, že stačí. A budeš to ovládat tak, že nebudeš nic mačkat, ale prostě na to natáhneš ruku a prostě... Je na skřín tady, vás, jsem moc blízko, si myslím. Ne, to si tak akorát si myslím. Takže mačkej na ty tlačítko, nějaký tlačítko. Ne. Já potřebuju se rozdýchat trochu a trošku se zvyknout. Hele, ruka. Ano. A tečko. Už a jedem všichni! Ty vole. Se, já chci zpřátelit, ne? Já nechci, jak mě jdou zabít, já chci být kamarád. Freddy, obejmi mě. A pocit, tak to nefunguje. No, to je docela škoda, ale. Jo, by the way, jakmile budeš v té kanceláři, radím ti dobře, neskoušej vylezat z těch dveří, protože po tebe vyběhne Foxy. To jde? Ano, ty když vyjdeš z těch dveří, v tom VR-ku, tak on se po tobě i hned instantně rozeběhne Foxy. Ty jsi to zkoušel? Ano, na tom videu. Fakt? Ano, akorát jsem si ho zavřít dveře. Je v noci jedna aktivní Foxe? Já si myslím, že jo, ale ne, vlastně není. Takhle, nejaktivnější je Bonnie, to je jasný. Hej, to bych mohl být hodně velký hajzel, že prostě na tebe šáhnu uprostřed hry, co? To neděje, fakt ne, prosím. Jo, neboj. Já si mě to stačilo úplně jako dobrý, proto video to bylo úžasné, ale se pamatuju, že jsi to udělal u FNAF 4, když jsme to tady u tebe hráli. Že jo. Já jsem poslouchal ty dveře, ty jsi to udělal a teď v zápětí, dosáhl za vteřinu ani ne, mě jumpscarenul Bonnie. Jak vypnu mikrofon, teda, ty vole. To máš na no to si děláš, prdel. Přímo ten telefon, jak kdyby na něho dej, jak kdyby to červené tlačítko a na něho prostě ho mutneš nějak. Vypni se. Musíš trošku víc, musíš trošku blíž. To si děláš, prdel. To si děláš, Zavřu dveře, vole, seru na to. Kam já mám fakt špatný pocit. To ty vole, já nechci. Jakože fakt nechci. Kamo, když tady borec prostě půjde, tak já tady musím... To si děláš, prdel. Ano. A nejlepší je, že ty si můžeš rozsvítit a tam na tebe může koukat čikat. No já vím. Proč se svítí tak dlouho? Ale musíš to zase zmáčknout, aby se to nesvítilo. On je v prdele. Kde je ten dement?
Takže mám 80%. Ano, to si zabíral dveře. Kamo, mě děsí, že toho tu... Já tu toho Bonnieho fakt nikde nevidím. Mě to jako děsí. Tak zkontroluj ber. Protože tu byl. Paráda. Už je klidný. Kamo, já nechci zažít ten moment, kdy tady bude. Kamo, nejhorší na tom je, že ty ho budeš chtít setřást z obličeje, ale to nepůjde, bo to VR-ko ti to na něm udrží, prostě, z toho pohledu. Kamo, to je moc. To je naposledy, co tohle hraju. Chtěl jsi 3 videa, vole, z toho, ne, dneska? No, já to stačí. Kamo, vím, že jsi jako ještě docela daleko ode mě, ale pořád jsi někde tam, vole. Přísám tě, že tě... Oni se hýbou na těch kamerách. Jo. To si děláš. Oni se budou hýbat tady u těch dveří třeba. Zavřu dveře. Počkej, a to mě pak jumpscare na Freddy. Ano. To prdela. Čekaj v kuchyni. Tak většinou už jen bývá. Ten je tu. Co to je kurva za song? Netuším, mám pocit, že to je Freddy. Co? Já mám pocit, že to je Freddy. Jaký Freddy? Já nevím, co to je. Je tu, ty píčo, ten je velkej. To si děláš, prdel. Co to bylo za zvuk? Jo, asi je tu, že? Ano. No tak to ne. Freddy je tu, Chica je tam. Potřebuji najít Bonnieho, docela nutně, protože já jakoby nevím, kde seš. Pane Zodver, mám taky pocit, když tam byl teda. Ještě pořád? No. Můžeš to rychle otevřít a rychle zavřít. To ne, to nebudu dělat, vole, nejsem sebevrah. Já vím, že to tak jde, ale já to fakt dělat nechci. 4. AM, 18%. Už vypadni, jo, už je pryč. Doufám. Já jenom čekám na ten moment, až ho někdo... No, to je Freddy! Čekám. Čekám, až tebole vystrašit tak moc. To si děláš prdel. Kde Chiquinho, vole? Chiquinho. 5. AM, 8%. No. To dám. Počkej, to je tu. Ano, Chica. Kurva. Cože ten Foxy může? Já tě seru. Já tě seru. Zhluboka tě seru. Ne, ne, ne. Já nechci. Ještě ti to možná vyjde. Píčo, ale to seš nechutnej. Ale dopadl jsi na tom ještě lépe než já. Já jsem se z toho úplně posral i z toho Freddyho. Takže tě vylosuju trojku. Wow. Teda ne, že bych ti to přál, ale přeju. Já se modlím za tu dvojku, já nechci trojku. Já bych nechtěl ani jedno. Ne! Ty vole! Gigi! Do prdele! Ty vole. Ty píčo, ne. Já jsem to nehrál tak dlouho. Pokud víte, jak vypadá FNAF 3, přijde vám třeba méně děsivá, tak akorát tady jde o to, že my jsme ani jeden ještě neviděli, jak FNAF 3 ve VR-ku vypadá. Ano. Tam je nejméně nerumilovný jumpscare, ale vlastně to je snad nejděsivější jumpscare z celé hry. Právě prostě, když na vás takhle přijde Springtrap, tak dobrý, je to cringe jumpscare jako prase, ale poseru se u toho víc, tak když jde jumpscare na kámo Freddy ve FNAF 4. Tady jsou cukrátka, které ty můžeš normálně v té hře jíst. A nebo je můžeš vzít a hodit. Ale co je pod tím stolem? Mě to fakt jako by zajímá. Kámo, teď by tam mohlo být nějaký... Já už by tam byla hlava Freddyho třeba. Protože já nechci, já už jsem to zapl. Tohle! Co? Ty jdeš piču, vole! Jak to vypadá? Já prostě příšerně. Kámo, mě úplně stačilo, jakoby ono ani v té Help Wanted se to nezdalo. Jako na mobilu. Kámo, ne, já si to musím stišit trošku. Ale jakoby ono reálně, v tom VR-ku je to úplně něco jinýho, to máš tak strašně blízko sebe všechno. Počkej. Kurva, rozsvít to! Kamo, já nevím jak to vypadá, ale úplně kamu. Si představ, že to je blízko jako prase všechno. Ano, hej, to tu je ale tmavý mnohem víc, než v normální hře. To tu je úplně, jak vole, já nevím, v Areje 51. Kurva, co to tady je? Nešahaj na mě, jsem ještě panic! Kamo. Pičo, já nevím, kde je. Kamo, ne, ne, já mám z toho chudí to vypnout. Kam v těch normálních FNAFkách to máš všechno tak daleko od sebe. A je to úplně v chillu, ale v tom VR-ku. Jo, tu mám ještě ty audia vlastně.
čo, seš tam? Nejseš tam, vole, já ti to radím. Počkej, jak to vlastně tady zavřu, vole, já nevím. Počkej, tady tohle stojí. Pokud na tomhle videu bude, počkej. To je finál video, to nemůžu dát. Kamo? Pokud na tomhle videu bude 200 lajků, tak se zahraju FNAF 3. Dobre, 150. Pičo, já tam ti světlo, nebo co tam bude, já tam budu, vole, hranu Freddyho. Jako uvažuji historického hlediska, bych si tu FNAF 3 zahral, ale nikdy si ji zahrát nechci. Kamo, vole, já ti tak přeju si tohle z toho zahrát do piči. Protože tohle, vole. Kde to ono? Dobré, řekni lajky. Nějaký malý. 5 miliard video ero, no tak to ne. Aha. Ričo. Já se bojím. By to mohlo být jako v normální FNAFku, to podobědeme se až o 4. AM. Teda čtvrtý noc. Ne, co, proč? Proč se mi to zase jde? Běž do piči. Dání! Ty fantomové možná, ne ty vole, jestli tě jumpscare na fantom nějaký, tak to budeš posranej. Co mi tu pípá, vole? Ne! Jak ventilace jenom? Padluj do piče! Kámo. Já to na tobě jenom vidím, jako nezavidím ti to vůbec. Jak jsem ti to přál, tak ti to nezavidím. Dobře, 177 lajků pro FNAF 3, abych si zahral. To nemůže dát. Kamo, já nevím, kde je, to je na tom to nejhorší. Pičo, jsem se lekl teďko mojí segry, vole, co dělá? Je skvělý. Pomoc, mami, mám tu telefon, pomoc do piče, kolik je? 5 hodin ráno, pojď prosím, to kam? Si jo! To si děláš, jo. Takže druhá. Co, pičo. Kole, vůbec. Kámo, já jsem tak strašně šťastný. Já jsem dostal dárek za to, že jsem vyhrál tu hru. Jsem dostal balonek růžovej. Ty si můžeš házet. Jo, kde seš ty, hajzlo? A kde seš ty? Je řada na tobě. Počkej, já si musím, vole, najíst. Já to nedávám. Já mám furt pocit, že tady něco za mnou je. Okej. Počkej, dal jsem to? Já se ti omlouvám, já jsem za tebe takhle přišel a jakoby když už jsem tam byl, ty jsi ještě říkal, kamo, mě by to nenapadlo, ale ty jsi doslova říkal, já jsem za tebou takhle chodil a ty jsi říkal, kámo, pojď sem, kde seš ty hajzle, tak jsem se schovával za tebou. Ty jsi říkal, kámo, já mám furt pocit, že tady za mnou něco je a jak jsem v moment, kdy jsi tohle řekl, tak jsem přesně věděl, že to chci udělat, já se ti omlouvám, ale prostě kamo je, co? Je ve VR-ku Golden Freddy. Jo. To nemůže být v první noci, ne? Je to na random. Já jsem to třeba, jak jsem kdysi ještě točil FNAFko, tak jsem měl hnedka v první noci v Golden Freddy. Můžu tady dát palec nahoru? Nemůžu. Tady bych zaemoutoval, ty vole. Nemůžu jít někam do prdele. No nemůžeš. No nemůžu. Bacha, strom. Strom? No já tu mám strom pro ptáka, nevíš? Jaha. Vašel kámo, já bych se dostal kámo k nějakému stromu teď. Jsem šel tak dlouho. Kdybyste neviděli, tak tady mám strom, tak tenhle ten strom myslíme. Mám tady start game a klikat na to nebudu, protože si potřebuju... Prohlídnu ten stůl, že jo? Ty vole. Hej, tohle to si musíš, vole, nějak vystřinout a dát na náhledovku, vole. Ale je trošku... Upřímně, není příjemný, když nevidím svoje nohy. Já tady nemám nohy. Já si fakt připadám, jak bych byl v nějakým bahně. A ty nohy tu nejsou prostě. A to bude mnohem větší, já se na to těším, až uvidíš ten pocit, že kolem tebe jsou šachy. Co si ze mě děláš, prdel? Jak rozsvítím dopředu? Ty vole, to se... Jo a tam se ti může procházet by the way někdo, jo? To si děláš prdel. On tam prostě půjde k tobě třeba Freddy nebo Bonnie. Ne. Ano. Ne. Ano. Kde je music box? Na kamerách prostě, když si to tam dáš a máš tam button na music box. To si děláš prdel. Protože jak kde jsou, vole, tu to nejde vidět nic. Na kamerách, když si tam ještě musíš rozsvítit ty kamery přece. Ježiši, to si děláš prdel. Mama, prosím, Bonnie je v prdeli. A ty tež? No, už ho tu vidím. To musí být tu někde za chvíli. A on se tam bude jenom procházet, nepůjde po mně hned, ne? Může se tam procházet, jak kdyby do té místnosti, kde většinou se spawnuje, to je jak na dvojce prostě. Je music box, je. Jejda, vole, kde to je? To bylo ještě vystraší papek, vole, ne? Ty vole.
Čikade též, to je v prdele. Ne, fakt tohle je v prdele. Já jako nechci, kámo. To si děláš prdel. Čikíňo. Kámo, to fakt není vtipný. Aleže vůbec. Já jsem se nechal mluvit toho dementa, mi teďka došlo. 3 AM. To je moc jednoduchý, to chce nějaký jumpscare. Věř mi, že nechce, fakt ne. Můžeš nabíjet ten music boxy, demente. Jo, tady občas nebylně, no. Jdi do prdele, prosím. Ano, odboč tam, děkuji. Jo, to je o tom, o čem jsem mluvil, no. Bože můj. Macha na ventky ještě. No jo, já furt koukám do venta, kam já vždycky kouknu na všechny tři. To si děláš prdel, vole. Já se hlídám jenom music box a před sebou. Já nemám čas na další kamery, vole. No to jsem až moc ve velkým stresu. 4 AM, já jsem myslel, že už by mohla být 5, ale jsem se dlouho nedíval. Já jsem to přepl zas. Můžeš nabíjet ten music box, vole, ty prsty tady jsou tak nepřesný. Kam já jsem spocenej. 5 AM, prosím, prosím, prosím. Ty vole, on to dá. Tam jsou oči! Ty, Čiko, jdi do prdele! Co se na mě tak čumíš? Jaké oči, ty vole. Hurá. Tum, dum. Tum, dum, dum. Jej! On má z toho radost. Nebo to zase tak hrozný. Ale takže dáreček. To zní jako kdyby si chtěl druhou noc. Je tak. What the fuck? Jej! Už to nějak sníst teda? Dej si to trošku někam jinam. Bych tak jako... Ale to je fakt jako asi první člověk, který má z té odměny radost. Já jsem si to vydřel! Ale jestli chceš, já si můžu zkusit dát tu druhou noc v té dvojce. Jo, a já si můžu zkusit dát druhou noc v trojce. Ne, tak ať to máme 50-50, že? Ty dvě hry a já dvě hry. Já si myslím, že by to chtělo ještě jumpscare, víš to ti? Já si taky myslím. Bo tam byl jenom ten Freddy. Právě, a to je přesně takový to, co jsem ti říkal, to je právě to nudný video přesně. Typický video ve FNAFku. Upřímně ta FNAF 2 nebyla tak hrozná. Tak si to zapni znovu. Uvažuji o tom upřímně. Jo? Já nevím, já mám FNAF 2 rád. To je asi moje nejoblíbenější díl. Jakoby asi bych změnil názor na to, kdybych někoho viděl v šachtě. Na té chodbě, když tam jenom tak šli a teďka odbočili do prdele, tak to bylo v pohodě. Hele, když si s tím budeš tak dlouho jako to uvažovat, tak to do toho vůbec nepůjdeš. Udělej rychle rozhodnutí, udělej ano nebo ne. Máš na to 3 sekundy. Zapost to? Dal jsem continue. Máš tam potom druhou noc. Pravě, Dejko. Miluju vás lidi. To je frajer. Já si myslím. A tohle si dáme, pánové, zaslouží like. Přesně, 177 lajků a natočím FNAF 3. 69 000 lajků. Do prdele. Už jsem zpátky, co jsem to udělal, já se posaru. Damant, ty vole. To už je. Tu bude Foxy, že jo? Jo. Ty vole, to je paráda, na to jsem se těšil, na toho čuráka jednoho. Jak fungují old animatronice? Ty se prostě budou hýbat. Od kdy budou? Myslíš, že jsou od druhý už? Já si myslím, že jsou od... Jo počkej, tam jsou jenom 4 noci, takže pravděpodobně už můžou. To si děláš, prdel. Ne. Já to myslím vážně. Bo tam nemáš 7 nocí nebo normálně kolik tam. Proč jsem slyšel bal na té Foxe? Není to příjemný. Počkej, a to bych mohl stišit. Už mě nezajímáš. Aspoň tam se vlastně někdo povídá. No, pozdě, už na. Už se na mě vysral, jsem ho tipnul. Ještě aby se mnou povídal dál. Můžeš to zapnout kdykoliv znovu, víš? Fakt? Jo? To asi dělat nechce, já slyším zvuky nějaký. A nejsou úplně jako příjemný. Co to bylo? Hele, potěší tě to, že se mě ptá moje sestřenka na to, jak vypadáš bez masky? Co? Potěší tě to, že se moje sestřenka ptá na to, jak vypadáš bez masky? Jaký haj? Žádný haj, jdi do prdá, nevím kde seš, ale jdi do prdá. Balloon Boy, ty nikdy. Ty seš takovej neskutečnej demand. Nechám, jak se s tebou ten Foxy může bavit. Real. Co? Ty. A odboč! Odboč, ty čuráku! Děkuji. No nabíj se. Jaký hahaha, vole. Pičo, vole, mám masku! Jak si dám masku? Prosím si, tím horním si to musí dát, ano. Uteč, ano, a jak si sundám? A zase stejně, prostě to dáš a položíš to někam do piče. Ty vole, Balloon Boy posranej, Damanteren. A ti to nikam nespadne, vole, ta maska, jo? To by bylo fajn. No, třeba za ten pult ideálně. Dal jsem ho tu, jo, dal jsem jí tam správně. Jaká je?
Třetí AM. Foxine! Svítím. Paráda. O čem mě to zabralo? Tak jsme tu nemuseli být tak těžký. Do prdele! Ty vole! Proč máš 4 metry? Ty vole, to si děláte prdel! Nemůžeš jít prostě do prdele. Hej, ty jsi sice Freddy, ale já jsem Freddy. Já jsem Freddy taky. Rozvica. Jdi do prdele! Proč jsi stále tu? Já ti dám haj, vole, demanta. Někdo se s tebou bavit nechce. Proč jsi furt tu a Foxy ještě vypadni ty... Vypadni! Co to bylo? Vypadni. Jsi pryč? Prosím, já to dám. To nejde samozřejmě. Bych mohl celou dobu v masce být. Já ti dám hello. Balombo, jasné, vypadni. Damanta. Dobré kombo, mít masku, už to dělám normálně masku. A to nejde. No bohužel. Už to nejde. Já jsem Damanta namahal. Jo, počkej, já mi se skoro vybil. On to fakt dal! Jasné. To je borec. Třetí noc. To na příště necháme. Já si myslím, že tohle to jsme nečekali. Já jsem to taky nečekal. Dostal jsem za dnešní video jeden jumpscare a to byl od Freddyho, protože jsem to moc posralý. Co to je, vole? Prostě přečíst, vole? Proč přečíst, co to je? No ten styl, bo. Nejlepší je, že Mixed nuts. V tom VR-ku ti to nepřijde tak divný, ale to, jak jsi to tady ukazoval teďkom, tak to vypadalo strašně vtipně. Ano, vždycky tohle to vypadá, jako kdyby si chtěl... Ano. Kámo, jako normálně to baví, ty vole. Jako normálně uvažuji, že to dám zas. Jo, tak můžeme natočit další video, jestli chceš. Tak a. Jo? Tam další video. Okej. Okay. A ty budeš hrát trojku. Ne. Já bych si to vystřídal, že ty si půjdeš do trojky. Ne. A já si půjdu to, co jsi měl ty. Ať si to prostřídáme. To by nebylo jinak fér. Já to chápu. Ale já nechci trojko. Ale na to se tě nikdo neptá. Takže a půjdu první noc. Jo. Jo. Takže dámy a pánové, tohle by bylo z dnešního videa. Počkej, vole, opačně. Jaj. Takže, dámy a pánové, tohle by bylo z dnešní... Co jsem zmáčkl? Co zmáčkl? Já nevím. To skontinuje, ne? Ježiš, já jsem se zakončil, že to dal do hry. Ne, dobrý, jsem jenom tady. Takže, držubu, dámy a pánové, tohle by bylo z dnešního videa, všechno, pokud je tak tady kopněte like. Co? Vám se vám líbilo, kopněte like. Přesně takhle tam kopněte ten like. Možná váš mobil, notebook, počítač nebo tablet. To pak jako bude vypadat trošku tak zvláštně, bude mít takový jako odřeniny na sobě, ale to znamená, že jste to udělali správně. Ano. A dejte odběr, pokud jste tu nový, protože pokud jste to dokoukali, tak vás to asi bavilo a promiň. Bude další vrejko z FNAF VR, i když bych to před půl hodinou neřekl. Ano. Pokud jste dokoukali sem, napište do komentářů. Co? Hashtag mám rád banán. Hashtag mám rád banán. Ukážete nám, že jste tohle video dokoukali do konce. To bude znamenat, že vás velice bavilo a... A ukážete, že máte rádi banány. Ukážete, že máte rádi banány. A uvidíme se příště, mějte se hezky. A ahoj. Čus!